Takže ahoj všichni, vítejte do videa a dnešní video bude, jak se uvařit ledový čaj bez ledu. Dneska je tady se mnou Vítě. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav, Vítě. Ale počkej, musí každý. Tak aspoň ahoj. Aspoň ahoj. Počkej. Tak jo, a já za něj zdravím, protože nechce. Takže Víťo, hrníček. Děkuji. Teď si do toho nalejeme vodu, počkejte. Tak jo, teď ne, počkej, budeme potřebovat čaj. Víťo, čaj, prosím. Děkuji. Tak jo, já to tam zatím dám. Děkuji, Víťo. Podrž mi, počkej, ne. Tak dobré. Čekám, dáš, je dobrý. A kdybyste chtěli vědět, tak Vítě mít kámoš. Ještě tam dáme zázvorový, tohle nejlepší čaj, musí to ochutnat prostě všichni. To je můj best ever čaj, co jsem kdy udělala. Takhle tam dáme ten čaj do toho. A teď to dám střih a dám do toho vodu. Samozřejmě studenou. Tak tady máme tu vodu už. To můžu dát na to. Děkuji za cukr. A teď dám střih a dáme tam celý lžičce toho jedno, tři celý lžičce cukru. Takže tady to otevře a Vítě mi tam dát tři celý, úplně celý, já mu to budu porovnávat. Odpočítat. Počkej. A můžeš to tam dát. Tak. Ještě jednu. Tak, pojď sem. Na tom nebo na ten cukr. Počkej, víc tam dej, víc tam toho dej. Tak. A to porovnám takhle a dej to do toho. Dej to do toho. Tak. Teď tam dej ještě jednu, poslední. Ty stojí. Ok, to je. Ještě. Tak jo, už to můžeš dát. Tak, a to jsou všechny, ty to tam dej a zavři to. Já to dám, počkej, já dám teďkom střih až ty dvě věci, jemču a tohle dám. Tího vlastně já potřebuji ještě bylinku, počkej, já jsem tě natočila. Ale, to je jedno. Budeme prostě. Tak já zatím dojdu pro bylinku a tady to všechno uklidím. Co, Vítě už jde? Vítě. Vítě už jde? Nekoukej se na kameru. Vítě už jde pro bylinky a tady už jsem to zatím uklidila. Tamhle to je s čajema, možná jednu, tady mám ještě čaje, ale ty jsme zatím nepoužívali. Nejlepší jsou ten ten zázvor s citrónem. Vítě bude slavný. Těm jsou pro bylinky a zatím dám střih a až tady bude, tak ho prostě, tak až tady bude, tak odstřihnu. Takže pápa, zatím. Tak jo, Vítě už je tady. A tady je jednu medunku, tak je to správná. Pojď. Do toho čeho je to dej? No, tak, a teď potřebujeme lžičku. A to tak budu koupit pro tu pizzu, jo? Jo, tak jo, zatím já to tady dodělám. Takhle, to musíte tam zamíchat. Tak. A teď poprvé s Vítkem točím prostě, jo. Poprvé, to musí být studená voda, že jo. Tak já to střihnu a zatím to všechno vyndám.
nedal střih. A já ne, já jsem tam nedal střih. Ale já to ještě zamíchám a dám teda střih. A teď už vážně. Tak už jsem zpátky a tady mám krásně barevný čajček. Počkej, kde to budeš tu odblížit. Já se nemůžu odblížit. A už to asi je. To je mega dobrý čaj. Ale ochutnáme ho. Já mi fakt dobrý a sladoučký hodně. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jo, nechte like, odběr a nezapomeňte na zvěstněček. Takže čau, čau. A nezapomeňte odebírat můj druhý kanál. Ano, přesně tak, druhý kanál. Prosím, mám tam asi tak jenom 3 odběratele a měla jsem tam 1. Ale aspoň tam mám víc odběratelů, což je super. Takže zatím, papa. Uvidíme se zase u dalšího videa. Pa, pa.